Ahoj, vítejte na mobilnet.cz. V dnešním videopohledu si představíme zástupce jednoho z těch obyčejnějších, když to nazveme trochu pejorativně, tak těch hloupých telefonů, a tím bude Nokia Asha 300. Jedná se tedy o telefon z té nejnovější nebo nejnověji představené série, která v sobě kombinuje tedy uzavřený operační systém S40 a zároveň tady to touch and type prostředí, tedy dotykovou obrazovku a zároveň i alfanumerickou klávesnici, tak jak ho známe z běžných starých obyčejných telefonů. Tento telefon si tedy dnes představíme, my ho máme, jak vidíte, v takovéto celkem zajímavé červené barvě, on se samozřejmě prodává i v celkem standardní takové černošedivé i v jiných barvách, například tu černou můžete vidět i na krabici nebo ji uvidíte i ve fotkách přiloženém článku. Začneme tím samozřejmě, že se podíváme v rychlosti do krabici na standardní příslušenství. Tady máme klasickou nabíječku pořád stále bohužel s tímto jackovým tenkým konektorem. Jinak samozřejmě zmíním, že pokud si náhodou k telefonu dokoupíte micro USB kabel nebo micro USB nabíječku, tak ten telefon se umí z micro USB nabíjet, což je tedy pozitivní. A dostanete k němu i takováto velice základní pecková sluchátka s 3,5 mm jackem a uprostřed mikrofonkem pro telefonování. To je, co se týče výbavy, všechno samozřejmě k telefonu dostanete i základní příručky, pokud byste si neviděli rady, jinak ale si musíte vystačit tedy se samotným telefonem, který vypadá takto. Začneme ze přední strany u toho displeje, který je, jak jsem říkal, dotykový a jeho ovládací technologie je rezistivní, což je, myslím, trošičku škoda, přece jenom na dnešní dobu už by se slušelo použít kapacitní technologii, která je přece jenom pohodlnější a přesnější. Ale na druhou stranu musím Nokii pochválit, že na technické možnosti rezistivního displeje je to ovládání celkem dobré a dá se na to naučit a myslím si, že ten telefon se dá docela dobře ovládat i naproti tomu tedy, že nabízí pouze rezistivní displej. Co to přináší ta výhru, například v zimě ho tedy budete moct ovládat například v rukavicích. Pod displejem samotným potom máme trojici takovýchto stříbrných tlačítek, máme zde zelené a červené tlačítko telefonu, logicky pro ovládání hovorů, červené tlačítko nám také slouží samozřejmě i pro navigaci. Uprostřed nám tady potom sídlí tlačítko s obálkou, které nám nevyvolá nic jiného než samozřejmě nabídku pro psaní zpráv. Jeho funkci si potom ukážeme později při prohlídce prostředí a tady už se dostáváme na samotnou alfanumerickou klávesnici, která je tady stejná, jako známe z těch starých telefonů. Vidíte, že je celkem plochá, ale musím říct, že je dostatečně prostorná, takže se na ní píše celkem pohodlně, má celkem jistý zdvih. Takže si myslím, že ta klávesnice je opravdu standardní a nedá se jí nic vytknout. Tady si můžeme u sedmičky všimnout, že je na ní celkem zajímavě umístěn mikrofon, takže žádný mikrofon nenajdeme tady a ten mikrofon je opravdu umístěn takhle zepředu. Na pravé straně máme potom opravdu dost zapuštěné tlačítko, které nám slouží pro zamykání displeje. To je bohužel trošičku nešťastné, protože je opravdu hodně těžké to tlačítko nahmatat a ještě těžší ho zmáčknout, opravdu musíte ho trošičku silou promáčknout. To myslím, že mohla Nokia vyřešit trošičku lépe, ale každopádně takto to funguje a nad ní máme i kolébkové tlačítko pro regulaci hlasitosti, které si můžete všimnout, že už je trošičku vystouplé, takže to se ovládá standardně. Nahoře potom máme trojici veškerých konektorů, tady máme jackový konektor pro nabíjení, jackový konektor 3,5 mm pro sluchátka a tady máme i micro USB konektor pro případné spojení s počítačem. Jak jsem ukazoval, tedy micro USB konektor v balení nedostanete, takže pokud telefon budete chtít s počítačem spojit kabelem, budete si ho muset někde jinde sehnat. Tady vlevo potom máme pouze takový otvor pro sundání zadního krytu a ještě než se ho sundáme, tak se prodíváme právě na samotná záda, která vidíte, že jsou v podstatě takováto čistá. Telefon je celkem pěkně zaoblený, tady ve spodku máme i hlasitý reproduktor a nahoře se nás potom čeká 5 megapixelový fotoaparát, který bohužel nenabízí autofokus a jak vidíte, chybí mu i přisvětlovací LED dioda, takže pouze základní focení. Můžeme si sundat pro demonstraci tady ten zadní kryt, abyste viděli, jak telefon vypadá i pod ním. Tak to jednoduše se to odloupne. Můžeme si sundat baterie, která má kapacitu 1110 mAh a tady vpravo od ní na straně máme i slot pro paměťovou microSD kartu, takže si můžete paměť rozšiřovat do libosti. Pod samotnou baterií potom bychom našli i slot na SIM kartu. Já tam ten kryt zatím vrátím a zmíním se o dalších parametrech. Možná jsem ještě na úvod přeskočil základní rozměry toho telefonu, které na výšku činí 113 mm, široký 50 a hluboký je celkem pěkných 12,7 mm, přitom všem váží standardních 85 gramů.
Takže se v podstatě vejde do takových těch ještě konvenčních klasických rozměrů, opravdu těch obyčejných telefonů s alfanumerickou klávesnicí a s uzavřeným operačním systémem. Ovšem oproti těm tedy klasickým starším telefonům nabízí přece nepoměrně trošičku větší displej, což může být například výhoda, pokud špatně vidíte, tak přece jenom, jak si později ukážeme, i to prostředí má celkem velké písmo, takže to může být i taková jedna z hlavních lákadel tohoto telefonu. Taky zmíním to, že v telefonu tiká gigahercový procesor, což je na tuto třídu celkem nečekané, ovšem už dopředu vám musím prozradit, že se to v tom prostředí zrovna nějak zvlášť nepodepíše. To prostředí je sice o mnoho plynulejší než v předchozích verzích nebo předchozích telefonech s tímto Touch and Type prostředím série S40, ovšem stále to není rozhodně nějak úplně 100% plynulé, jak bych si tady představoval od telefonu s gigahercovým procesorem a displejem s rozlišením 240x320 bodů. Pojďme si to ale všechno po pořadě představit. Jak vidíte, zde je klasická pohotovostní obrazovka, která je podobná v podstatě i starším Nokiím, které znáte už z dřívejška. Máme zde tedy několik prvků, které si můžeme dokonce upravit, takže v výchozím stavu tady vidíte například hodiny a datum. Tady máme nějaký pás oblíbených kontaktů a tady nejpoužívanější aplikace. Takto při podržením na displeji si potom můžeme to zobrazení přizpůsobit. Tady vidíte, že do toho prázdného pole si můžeme vybrat celkem jakýkoliv widget. Ta nabídka je, myslím, docela velká. Samozřejmě ji není nějak možné rozšiřovat, protože, jak už jsem říkal, jedná se tedy o uzavřený operační systém, takže zde si můžete vybrat cokoliv od e-mailu, různé Facebooky, Twittery, upozorňování a tak podobně. Takže ty možnosti přizpůsobení té pohotovostní obrazovky jsou na hloupý telefon celkem pestré. Nechybí ani tlačítko jediná, které na Nokiích známe už dlouho, kde máme tedy rychlé menu. Jak vidíte, tady je 9 aplikací, které si rovnou můžete tedy případně nastavit podle libosti. Takže takové rychlé menu těch nejpoužívanějších aplikací si můžete rychle dát sem, ale do kompletního menu se už potom dostaneme tímto prostředním tlačítkem a ještě než se tam podíváme, se potom podíváme na to třetí, kterým se samozřejmě dostaneme do seznamu všech kontaktů. Možná ještě se zastavím u toho tlačítka dedikovaného pro zprávy, to nám tady, jak vidíte, zobrazí dvě tlačítka. Tím prvním se dostaneme i hned do nabídky psaní nové zprávy a tím druhým potom si zobrazíme poslední konverzace. Telefon tady, jak vidíte, zobrazuje vaše, nebo se skupuje vaše SMSky do konverzací, takže máte takovou jednu společnou složku pro vaše SMS zprávy. Níž se podíváme do menu, které vidíte, že je takto klasicky maticové. Jako první tady máme kalendář, který mě tady sice nabízí ty standardní funkce, rozhodně nemůžete od telefonu čekat nějaké pokročilější organizační funkce, co ovšem trošičku zklame, je opravdu pouze tento jediný pohled na měsíc. Bohužel si ten kalendář nemůžete přepnout na týden ani, nebo na den si můžete přepnout, pokud si ho takto zobrazíte. Ovšem nemůžete si zobrazit tedy například nějakou agendu nebo týdenní pohled a navíc, jak vidíte, jsou ta políčka celkem malá a je docela obtížné se na tom malém displeji na to konkrétní datum trefit. Jinak je ten kalendář celkem standardní. Dále zde máme kontakty, které už jsme si ukazovali. Máte zde možnost si je například synchronizovat s vaším OVI účtem. Nechybí ani hudební přehrávač, který je celkem standardní a nabízí například i řízení podle interpretů, tedy podle vašich tagů, ale a podobně, a samozřejmostí je potom přehrávání té hudby na pozadí, tedy můžete ten telefon ovládat, používat jiné funkce a zároveň ve sluchátkách tedy poslouchat hudbu. Vidíte, že zde nechybí ani rádio, na které opět tedy potřebujeme sluchátka. Je zde k dispozici i standardní, nebo tedy východ, takový základní internetový prohlížeč, který je spíš takovým provizorním řešením, pokud se potřebujete podívat na nějaký web, můžeme se podívat schválně například na mobilnet.cz. Jak se nám zobrazí, a už teď dopředu vám prozradím, že se samozřejmě data načítají pouze přes sítě třetí generace, nezmiňoval jsem tedy, že telefonu chybí Wi-Fi, což je možná trošičku škoda, vzhledem k tomu, jaký je zde operační, tedy, pardon, internetový prohlížeč, tak si myslím, že byste to Wi-Fi stejně moc nevyužili, protože, jak se teďka ukážeme, tak ten prohlížeč je v podstatě na velké stránky vcelku nepoužitelný. Vidíte, velice špatná odezva, rychlost. Jinak samozřejmě to zobrazení je celkem odpovídající, nic tam není nějak zvlášť rozházené, ale opravdu ta rychlost je hodně špatná na takovýchto náročnějších stránkách a tedy zobrazování internetu nebo prohlížení se budete muset spíše spokojit tedy s těmi přímo přizpůsobenými stránkami pro mobilní displeje.
Co ale můžete využít je například alternativní beta verze nového prohlížeče, kterou si můžete stáhnout z obchodu. Na to se rovnou můžeme tady podívat do galerie aplikací. A tady můžeme si všimnout nového prohlížeče Nokia Beta. Tento prohlížeč musím říct, že je trošičku lepší, nabízí lepší odezvy a lepší uživatelské prostředí. Ovšem zatím ho tady nemůžete si dát ani do toho základního menu, ani s ním nemůžete nahradit ten výchozí prohlížeč, takže pokud ho chcete používat, budete muset chodit až takto hluboko do toho menu, jak jsem teďka šel. Vidíte, že mobilnet.cz se nám už pomalu načítá i přes sítě třetí generace. Vidíte, že to ovládání nebo scrollování té stránky je opravdu neporovnatelně plynulejší než na tom výchozím prohlížeči. Takže v budoucnu například tedy je možné počítat s tím, že Nokia možná někdy tento prohlížeč nasadí jako výchozí a bude tedy prohlížení internetu přece jenom trošičku pohodlnější. Podíváme se dále do toho základního menu. Máme zde samozřejmě zprávy, kde, jak už jsem říkal, můžeme tedy komunikovat skrze SMSky, MMSky a nechybí ani základní e-mailový klient, který mě ovšem trošičku zklamal. Zkoušel jsem tam nastavovat účet na Seznamu, tam byly nějaké problémy s zobrazováním data přijetí té zprávy a když jsem zkoušel nastavit přes IMAP na Gmail, tak naopak ten telefon nijak nedovolil nastavit frekvence stahování zpráv, prostě ten telefon automaticky stahoval zprávy stále, nešlo to nějak vypnout, takže to bylo trošičku takové nepoužitelné, pokud tedy nechcete mít stále být připojeni stále na 3G, stále stahovat zprávy, tím pádem spotřebovat váš internetový tarif a zároveň baterku, tak je to takové trošičku nepraktické. Dále zde máme i galerii fotografií, kde tedy můžeme klasicky prohlížet fotografie, které jste si do telefonu nahráli, případně pořídili fotoaparátem. V nastavení se asi probírat nebudeme, zde si tedy můžete nastavit základní funkce telefonu v Ohi obchodu nebo v Nokia obchodu, jak se to ní nazývá. Můžeme potom stahovat další aplikace a tady se už podíváme na tu zbývající bavu. Nechybí tedy ty základní funkce, jako je budík, kalkulačka, různé poznámky, stopky a podobně. A tady v tom extra se ještě můžeme podívat na doplňkové věci. Ve hrách je docela taková zajímavost, že na tomto telefonu funguje Angry Birds, takže si to můžeme v rychlosti ukázat, jak vypadají takový Angry Birds na hloupém telefonu na platformě S40. Vidíte, že díky tady tomu gigahercovému procesoru zrovna Angry Birds fungují docela rychle v tom načítání, ovšem jak se teďka možná za chvíli ukážeme, tak vidíte, že v těch animacích, když už se tam má počítat, jak mají padat nějaké ty objekty, tak to není úplně nejrychlejší. Ještě bych se mohl trefit taky do toho hradu. Takže celkem zajímavá věc, pokud máte rádi Angry Birds, můžete si ho zahrát i na tomto obyčejném telefonu. Vidíte, že tady v základu je další nabídka nějakých her a samozřejmě ty další si můžete případně stáhnout z toho Nokia obchodu a tady máme i nějaké další aplikace. Vidíte, nechybí aplikace Community pro připojení se na Facebook a Twitter, takže můžete držet krok se současnou dobou sociálních sítí a tady vidíte i nabídku dalších doplňkových aplikací. Já bych to dále neprotahoval, ten videopohled, myslím, že ty základní funkce jsme si ukazovali, přece jenom je to obyčejný telefon s uzavřeným operačním systémem, takže to jeho hlavní gro bude telefonování, případně posílání SMS zpráv a to si myslím, že zvládá bez problému. Navíc zde tady máte možnost použít celkem velký dotykový displej na takto obyčejný telefon, který se vám může hodit při nějakých ojedinělých situacích, když se budete potřebovat podívat na internet a podobně, takže taková celkem zajímavá kombinace hloupého telefonu s pár pokročilejšími funkcemi navíc. Samozřejmě, jak jste si mohli všimnout, to prostředí není úplně 100%, ovšem občas se můžeme setkat s trošičku pomalejšími odezvami, například když takto listujeme nějakým seznamem, tak to není úplně 100% plynulé, vidíte, že v takto dlouhém seznamu je opravdu složité se dolistovat až dolů, samozřejmě můžeme použít tedy i vyhledávání na klávesnici. Ale myslím si, že se jedná tedy o celkem zajímavý telefon a oproti starším modelům Nokia s tím prostředím Touch and Type je opravdu tedy konečně docela dobře použitelný. Za cenu přibližně kolem 2800 korun se jedná, myslím, o celkem zajímavý kousek, který můžete zvážit, pokud tedy hledáte telefon s dotykovým displejem a zároveň chcete ušetřit. Tolik tedy Nokia Asha 300 na mobilnet.cz.